lidi, víte to videa s mým bráchou, Survivor, můžeš pozdravit. Ahojte, jsem Můra. Není Moon, ale dobrý. Můj ksiv vypadá hnusně, když jsem někde v prdeli, nevím kde, třeba jakože, jako no joke, vypadá mi to hnusně. Posranej Steve, ty vole. Pardon. Dneska bychom šli do jeskyně pro nějaký diamanty a třeba i ty železo. A zabít draka, juhu. To bude v příštím videu, zabít draka. Ale 100 dní se sít. 100 dní musíme přežít. Taková challenge a můžete se těšit v neděli v 15:30 vyjde druhý díl, ve kterým, ano, s Vojtěchem, ve kterým budeme hrát hardcore, takže se máte na co těšit, jo, těšte se. Nebudu to dál okecávat a můžete si dát něco k snědku, k pití, mě to je jedno. A můžeme jít na to. Takže teď bych si šel udělat nějaký ty krumpáč, klasika, jo, začínáš novou hru, vytěžit strom a tedy, to je prostě taková klasika. Kdo by to nepochopil? A do komentáře můžete napsat, jak se vám líbilo tohle video a jestli chcete takové dílo s bráchou. Nevím, jaká bude kvalita a co jsi chtěl říct, Vojtěchu? Jo, nevím. Aha, můj bratr neví, co chtěl říct. Co se mi stává taky ve škole? Není sám. Já jsem stavěný, děkuji. Že co? Já jsem stavěný. Tady brácha chce trošku zaflexit. A můžete mi napsat, jestli chcete, aby jsem udělal server pro mý fanoušky. Jo, prostě pro mý fanoušky, kde bychom hráli prostě survival. A já s tebou. Prostě z bráchu bychom si vyrobili My jsme plánovali s bráchou už jednou, že bychom si vyrobili server. Co ty na to, brácho? Je to dobrý nápad. Je to moc dobrý nápad. Ten server bychom udělali zítra v sobotu, klidně. Jo. Já bych jsem vám oznámil na Instagram. Jo, a Instagram vám hodím do popisku, abyste věděli, kdy vyjde video a tedy, co se bude dít. Jdu poflexit, jo. Můj bracha chce poflexit, takže kde seš? Jsem tady. Já jsem slepej. Asi jo. Tamhle. Tak, teď jdeme a ukaž to stavění teda. Jsem na tebe zvědavej. To umí každej, tohle. Tohle umí Ty to neumíš, brácha. To umí každej, koukejte. Tohle umí každej prostě. No ale stavění umí každej. ne. Stavění umí. Ne. Ty to neumíš. Napište do komentáře, co teď dělal můj brácha, jestli to umíte. To je prostě tak easy. Tak prostě to nedělal, ty jenom tam zkosil. Zdá se to, nebo vidím skeletona? To se zdá. To je zombík. Ne, to je pes. Bráchu, udělej crafting, já půjdu někam vybrat místo, jo. Tam bychom mohli postavit ten domeček. Tady. Já bych to viděl tady, no taky. Kdyby jsem vykopal ten písek, a kdyby stál náš budoucí domeček. Teď půjdu asi pro kámen. Nemám co jiného na výběr, takže asi půjdu pro kámen. Tak. Já už ti asi udám domeček. Už mám kámen. No, ty už radši dělej to. Lidi, vy napište do komentářů, jestli máte rádi kopr. Já absolutně ne, já nevím, k čemu to je. To je na bouřku. Na bouřku. Mně to je úplně k ničemu a všude to vidím. Zapnu svět, vzpomnu se na kamení. Kamo, vidím kopr, miliard koprů. OK, nevím, proč to tam dávají, ale mě už tohle sere, ty vole. Proč tam nemohli prostý slova. Proč tam nemohli dát něco jiného než kopr? Mně to prostě už nelíbí. Takže jestli napíšete do komentářů, že jsem prostě sprostej, tak to prosím neřešte, já už jsem takový, já nevím, já už jsem na to zvyklý.
Takže mě neberte jako agresivního kluka, jo, ale nejsem jak Aleš Bejr, jo, ale Za to je. prostě počkej, já jsem nechtěl tohle sničit. Teda položit. Aleš, kamo, ty neznáš Aleše Bejra? No. Kamo. Jednu. Cože? Prosták. To taky. Ale je něco jiného. Kde mám ten crafting? Tam co to je, ty vole? Já myslím, že to bude nějak dlouhý. Já nevím, jak to se smí blásne. Nejse. Tak. Uděláme si Udám tyčky. lopatu spíš. Tak. Počkej, já jsem si neudělal to. Teď jsem si to udělal. Tak. Ty vole. Tak a takhle. Tak. Teď by se udělal pec. Kde je ta pec? Tady. To je Česka. A mohli bychom tak udělat Česku. Protože to máme bordel. No, nemám jak to, z dřeva. Už se stmívá se. Co chceš tady udělat? Že to je takhle do půlky. Kuchynej. A už co mě napadlo? Co? Že bys tohle vyboural tu zeď. No to dělám. A že bychom měli jakoby takhle Už víc. stmívá, kámo. A já nemám zase to, tak běž pro nějaký ovce, aby jsme měli postel. No nejsou tady. O prdele! Nejsíkej už prostý slova, ty vogy. To bylo čile, co? Ty se sil. A si tady to musíme sesít. Dominiku. Ojej, počkej, teď uvidíte kouzlo. 3000. Tohle je kouzlo. Jo, tohle na to nekoukejte, jo, na to nekoukejte, to jste snad neviděli, tohle, jo. To bylo mega kouzlo, jo, takže si to nevšimejte. To je naše budoucí kouzlo, jestli se to někdo dozví, tak vás zabiju. ne, to bylo seriózně, jo, jakože fakt seriózně. Ne, Jsi zabiják. Já nejsem zabiják. Já jsem prostě dneska, nevím, já jsem prostě nějak happy a prostě já nevím, jak to říct. Jsem prostě, já jsem prostě dneska nějak postižený, vole, že prostě já nevím, nějaký postižený, vole, že tady furt ježí nějaký popelář nebo co, jakože jo. Počkej, jablko jsem chtěl, protože mám málo hangru. Ani nemám málo hangru, ale to je jedno. Brachel to už staví, takže se nám to hodí. Já tady zabiju ten grof. Vytěžím ten grof, protože tady levituje. A mně se to dost nelíbí, já tady vykopl ten písek, mě to tady už trošku sere ten písek. Neříkám nic, je to jako to. Hamo. Napište mi do komentářů, jak jste se měli ve škole. Spatlé spíš. No, my jsme nebyli ve škole, protože jsme byli nemocní. Ale teď jsem prostě happy. Nevím, nějak jsem prostě happy a dneska se mnou něco stalo, ty vole. Já nevím, co se mi dneska stalo. Jdu rozbít ten písek, protože už mě to tady sere, ty vole. Dominiku! Když nereš to už, ty vole. Já to mám. Tak. Kolik to je bloků? Stasí to 1, 2, takhle. 3, 4, jo. Tak. Já mám takový menší timelapse. Easy. Tak lidičky už to mám nějak, už to. Nějak vysekaný, nevím, jak to říct. Tady to trošku nějak to. Hej, co děláš? Já to tady chci jenom trošku to vylepšit. Tady to vypadalo, Ale kdyby tady kdyby stál. vydali Herobrina, tak to napište do popisku. Co jak do popisku? Tam přišou ty, co vydávají videa. Prostě. Napište to do komentářů, on chtěl říct, že teď si někdo bude vypadat hnusně, to je čo, to nevadí. Snad to bráchovi. Bude! Ty vole! Čilec! No. Já nevím ani stavět, ty vole.
Jose, ty si chtěl vystavit hezky. Čilec, jo. To jsem měl. 1, 2, 3, 4, 5. Umíš počítat? Yes. Tak proč jsi tady udělal o 2 bloky? Nebo to jsem byla já určitě, že? Jo. Já se kouknu do videa, jestli jsem to byl fakt já. Posud nás takhle, tady budou lísky rýpsy. Koukejte, Easy. Seško si. Komu ještě se zabí, viď? Já mám hodně. Oni neumějí parkour, ty creepery. Umej, koukej, to každý se lese. No, ty píčusové ani neumějí to parkour. Uměj. Jo, že by měl takové schopnosti, ty vole, že Nech to by uměli takhle to. bejt prostě. Ne. To prostě já mám rád prostě 4 bloků. Mám ti dát ban? Já neumím dávat bany. Tak zkus to. Komu přistán, mně se to prostě takhle nelíbí. A ne, jo, tak to ne. Tak já zruším natáčení. A trošku budeš v prdeli. Můj brat. Kamu nech to, prostě oni neumějí dělat parkour, ty jsi tady ani neudělal dveře skoro. No, Ty to ani tam vykopal, tak vidíte? nech to pisu. Kamu nech to. Jenom skočit na tu střechu, víš? Chápeš? A pak se nemůžou k nám dostat. Tak zkus to, to je easy. Zkus to. A co? Já vím, že to je easy, ale když postavíme tu střechu, tak se tam domů nedostanou fyziky. Fyzika. Vidím ve skladu již sami. A dneska jsme s bráchou prostě, já nevím, nějak postižený, ty vole. Ty jsi postýsej. Já jsem happy 1, house. 2, 3, 4. Tak. Tak. Já udělám tu střechu, jo? Už to Kolik mám písku vůbec? 0. Já nemám ani stavět. Ty No to sorry, už neumím stavět, ty vole. Ty říkám vystavit, já už tebe nechápu. Teda čo udělají dveře? Tam pes chce ty dveře, ty vole. Nechce. Já nebudu tu sprosták. Já jsem se to ani neptal. Mamo! Chci jít do grafťáku. No. Udělal si ty dveře. Yes. Konečně. Tady postavíme tu střechu. Už to mám domyslený schody. Tak, Co to bylo? happy. Tady něco písklo, jestli jste to slyšeli, ale já nevím, jestli jste to slyšeli. Já jo. 10%, to vůbec neřešte. To jdu dát na nabíječku, jo, vás zase čilec. Jo, vyčilujte se, Kapo a bracha tady jenom čuměk stavím a nic nedělá. Jo, teď mi pomáhá. To jste neviděli? To jste neviděli. Hele lidi, já tady dneska jsou dimnej svuk. A nebyl to Herobrine, to zase ne, jo. A má to zatím jsme zase domysleli, že to je z hlíny, vole, a z písku, vole. Nevím, jak jste se těšili do školy, to mě můžete taky říct. Tohle nám nebude vycházet. A to je jedno, když půjdeme jenom to. Tak já jdu pro střevo, jo. Já jdu s tebou asi. A mě nepotřebuji pomoct. Vy to neřeši se mnou hru, vole, to je moje věc. A mobil se mi brutálně seká, vole. Kamu, co tady děláš? Nevidím irony. Kamu, irony? Jo, pojď sa mnou, kámo, ty vole. Kde jsou irony? Jenom se omlouvám za sekání mobilu, jo? Nějak postižený mobil dneska. Tady. Happy. Super, irony, tak já jdu vytěžit. Jsou No, tam neřešte moje lagy, jo? Neřešte moje lagy. To má jenom jeden. On ten svět se dělá prdel. Pokračování bude zítra v 11:30 vyjde to video. Ne, třeba já nevím, v 8 nějak tak, že jo? Jo. Nějak to tak vyjde. Já vám napíšu do komentáře, kdy vyjde. My ho dávajte lajky, odběr, aby jsme mohli postavit ten dům, už to máme skoro. Baracha to jednou dostaví.
A já se nějak dostanu na střechu a může to být. A my už se loučíme s bráchou. Můžete dát lajky, odběr, jak jsem vám říkal. Brácha už se loučí. Jo, krásný západ slunce. Brácha se vám loučí a pokračování příště. Takže čus, bracho. Bye bye. Čus. A dejte ty lajky, odběry, já vás vidím. A než mě bráchu, ty vole, už ho budu.